Ale teď aspoň vidíte v přímém přenosu, jak my fungujeme, jo? U spánku s vínem jsme se bezvadně domluvili a jdeme losovat téma na Silvestra. Tento rok jste všichni zvaní do Skoronic a pan starosta ze Skoronic vymysleli téma dopravu a my si jdeme vylosovat, jaká, která jediná tu dopravu bude mít. Bude to rychle, ty děti nezdržujeme, tak poprosím paní senátorku, aby nám podržela klobouk a vylosovala. A já zrovna poprosím jedinou starostku z našeho mikroregionu, ať si dojde vylosovat první. A zrovna hlásí, co to vylosovala. Tak Vacenovice mají železnici. Vacky neviděli. Tak, pak to vezmu ten od hostitele, pojďme z Koronice. Měla jsem vás prý nechat poslední, no ale dobře. Co to bude? Co to bude? Lodní doprava. Loď to tak, skoro nic se neviděli. A teď to vezmu z této strany, Radky. Tak si, co to bude? Doprava koňská. Koně máme. Senáč, nezdechnul do té doby. Svatomořice Vystřín. Za koně půjdu. Pro nás stvořené letectvo. Kdo to vymýšlel, ty témata, však to neznáme. To znám v Kyjově. A máme tu Vlkoš. Ještě jedna naše katastrofa. Automobilová doprava. Vacenovákům půjčíme koleje, jo? Tak to ten svět rozhodl. A pozor, poslední vyšel. Dnešní hostitel zámku, majitel zámku, tak co má, ten nosí mě kočár, to není možné. Milotice, cyklistika. Já tam vidím ponorka. Cyklistika. Těžme se na kolejách, autobusem, loďů, érem, anebo koněma. Já jdu za koně. Dobře.